Ahoj všichni, já jsem Rozali, vítejte u nového videa ze hry The Sims 4. Hodně jste mi psali, že mám dál natáčet simíky, že nemám přestávat a napsali jste mi výborný nápad na novou sérii, co vlastně v simíkách hrát. A to, abych si vytvořila sebe a svoji rodinu a svůj reálný barák, ve kterým žiju. A mně se to zdá jako skvělý nápad, takže jsem se rozhodla, že do toho půjdu. Takže jsem vytvořila svoji rodinu, tady ten barák, co vidíte, tak je to vlastně půlka dvojdomků, ve kterým reálně žiju. Takže vám vlastně v dnešním dílu udělám i room tour. Opravdu jsem se snažila, aby ten domek byl co nejvíc podobný realitě, takže myslím, že se mi to docela povedlo. Za chvilku vám udělám tu room tour. Jsem zvědavá, co na tom budete říkat a taky vám teda představím svoji rodinu. No takže v dnešním dílu začínám žít svůj druhý život v The Sims 4. Jsem hodně zvědavá, co mě tady všechno čeká a nemine. Jdeme na to. Než začneme hrát, tak vám prvně představím simíky, které jsem vytvořila, představím vám svoju rodinu. Takže tohle jsem prosím já. Jsem trošku oplácená, přece jenom nejsou žádná modelka, holka, krev a mlíko, když to tak řeknu. Snažila jsem se obličej tvořit podle fotky, abych se přece jenom trošku podobala. Možná jsem zvládla udělat správnou barvu očí, to je tak asi všechno. Jako snažila jsem se, tak snad malinká podoba tam je. Takže toto jsem prosím já. Ve skutečnosti se jmenuju Veronika, takže simínka se jmenuje taky Veronika. Přes den nosím často culík a decentní líčení, takže proto vypadá tak, jak vypadá. A každopádně jsem ji udělala i outfit číslo 2, protože samozřejmě i v simících to bude youtuberka. A outfit číslo 2 vypadá takhle, mám rozpuštěný vlasy a výraznější líčení, to já takhle na kameru mám ráda. A většinou nějaký tmavý nebo modrý oblečení si dávám, to jste si už určitě všimli. Mám ráda černou, modrou, fialovou barvu, takže tady to. Takže toto je outfit číslo 2, tady mě už snad poznáváte víc. Aspiraci jsem jí dala pohádkově bohatá, protože chce být úspěšná v profesním životě. Je společenská, gurmánka, má ráda dobré jídlo a taky to je materialistka a je to z toho důvodu, protože si ráda kupuje nové věci. Takže toto jsou vlastnosti Veroniky Melounové a to příjmení samozřejmě není moje skutečné, ale mně se vždycky líbilo příjmení Meloun a Melounová, takže jsem to prostě použila tady takhle do simíku. Takže toto je simík číslo 1, to jsem prosím já. Další člen domácnosti je Honza. Honza vypadá takhle, má hnědý vlasy, nakrátko střižený a zase tvořila jsem podle fotky, tak možná se malinko podobá, snad jo. A jinak Honza je teda počítačový kouzelník, geek, je to dobrák a stejně jako já je gurmán, takže je to takový malý technický genius. Třetí člen domácnosti, za kterýho dneska budu hrát, se jmenuje Filip, je to můj a Honzův syn a i ve vlastnostech má tady andílek, protože je to opravdu takový malej blondětej andílek, takže ten se mi myslím povedl ze všech nejvíc, ten je prostě nejpovedenější. No a poslední člen domácnosti je tady ta zrzavá chlupatá koule, jmenuje se Muffin. Jeho vlastnosti jsou svobodná duše, rád chodí ven, chlupáč, po baráku jsou všude chlupy a je to lenoch, když může, tak prostě spí. Takže toto je britský kocour, ten tam bude bydlet s náma. Takže teďka jsme si představili celou moji rodinu, za kterou budu v simíkách hrát a jdeme se mrknout na ten barák, ve kterém budou bydlet. Jak už jsem zmiňovala na začátku, tak ve skutečnosti bydlíme ve dvojdomku, takže ten jsem se snažila postavit. Stavila jsem teda jenom půlku baráku, nemá význam, abych prostě stavila celý, když ta druhá půlka by byla prázdná, takže proto to je tady takový jakoby useklý. Je to dvoupatrový dům, nemáme žádný sklep. Tady je vepředu taková předzahrádka, máme tady vlastně vjezd, garáž nemáme. A tady, když se takhle podívám, vlastně obejdu ten barák, tak vzadu tady máme ještě
ještě takovej malej pozemek, kde máme trávu. Já jsem si tento rok tady udělala zahrádku a je tady vlastně i posezení s grillem a s deštníkem. Pěstuju tady i jahody, ve skutečnosti taky ty jahody máme zasazený, takže opravdu jsem se snažila, aby to bylo reálný a myslím si, že se mi to hodně povedlo. I ty tuje tady máme takhle zasazený, takže v podstatě tu room tour, co dneska uvidíte, se dá považovat, jak kdybych vám udělala room tour takhle vlastně v reálu. Takže jdeme se mrknout dovnitř. Takže první místnost, když do baráku vejdeme, tak je tady zádveří, máme tady takovej botník s botama a jinak je to zádveří poměrně holý, ještě jsme to nestihli vybavit, takže aspoň tady v Simíkách mám prostor vlastně na tom baráku hodně věcí vylepšit a vlastně si i takhle naplánovat, jak bych to v reálu chtěla, takže jsem opravdu zvědavá, jak Simíci se tady budou snažit, budou vydělávat a postupně tady ten barák budeme dozařizovávat. Když půjdeme dál, tak je tady záchod s umyvadlem, to myslím nepotřebuje víc komentáře. Tady hnedka vedle je technická místnost, je tady pračka se sušičkou a Muffin tady má kočičí záchod, takže semka do technické místnosti chodí na záchod. A je to teda z té technické místnosti průchozí ven na vjezd. No a když se podívám semka doprava, tak tady máme pracovnu. Pracovna taky ještě není moc zařízená, jsou tady jenom takhle dva stoly, dva počítače a nějaký další věci na stolech. Chybí tady spousta nábytku, takže tady je taky co zařizovat a Muffin má v pracovně svůj pelech. Teďka zrovna, když natáčím, tak na tom pelechu taky leží stejně jak tady ve hře. To je sranda. To je vtipný. Mezi pracovnou a schodištěm je komora, kde odkládáme všechny možné věci, co potřebujeme odložit, takže je tam vlastně spíška, nějaké věci na jídlo, věci na úklid, granule, Muffinovi, prostě všechno možné tam je. Když se přesuneme dál, tak tady je hlavní místnost spodního patra a tou je vlastně kuchyně společně s jídelnou a obývákem, kde je televize, takže takhle vypadá ta nejhlavnější místnost, ve které se vlastně tráví pomalu nejvíc času. Kuchyně jako je hodně podobná, ale přece jenom v Simíkách nešla udělat úplně stejná. Tady mám třeba celý sporák, ale ve skutečnosti mám sklokeramickou desku a tady napravo mám vestavěnou ledničku společně s troubou a s mikrovlnkou. Já vlastně hraju bez staženého obsahu, takže jsem to nemohla udělat úplně dokonale, ale aspoň jsem zachovala to místo, kde ty spotřebiče jsou. Takže jako kuchyň se taky podobá, jídelná, ta sedí tam jako, to je úplná kopie. No a na obyváku je taky hodně co zlepšovat. Máme tady například ještě starý gauč, který se sem nehodí. Chtěla bych do budoucna semka pořídit pěkný rohovej gauč, aby bylo vidět hezky na televizu. Tak já, když vám to ukážu takhle, tak všechny stěny jsou ještě bílý, nijak jsme je nemalovali a v podstatě jsme ten interiér nějak extra nedekorovali, je to takovej ještě trošku holobit, když to tak řeknu. Takže já se tady vlastně v těch Simících můžu teďka vyřádit, naplánovat si různé barvy, obklady, jak bych to jednou chtěla mít, pořídit ten nový nábytek. Tak budu ten barák dolaďovat tak, jak bych to opravdu v reálu chtěla taky, takže to bude sranda si to tady všechno naplánovat. No a když se vydám po schodech do druhého patra, tak my ve skutečnosti nemáme jenom tady takový jedno schodiště, ale schodiště máme do účka, ale samozřejmě v Simíkách takový schodiště udělat nejde, takže jsem to aspoň vyřešila takhle, že jde vlastně to schodiště jedno nahoru a pak jdu tímto směrem vlastně zpátky takhle na chodbu, jo, že tady správně má taky pokračovat schodiště. Ale říkám, jako dívala jsem se na nějaký tutoriály, ale nevymyslela jsem, jak to schodiště udělat nebo neudělat, takže to prostě vypadá takhle. Naproti schodišti je hnedka koupelna, máme takovou větší koupelnu, tady jsem vlastně, vidíte, dala vedle sebe dva sprcháče, protože máme jeden velký sprcháč, takže aby to bylo aspoň takhle jako trošku reálný, tak jsou takhle dva sprcháče vedle sebe. Tady v koupelně je zase schovaný záchod, máme tady rohovou vanu a dvě umyvadla. Vedle koupelny tady máme takhle hodně jednoduchou ložnici, zase je to nábytek ještě ze starého bytu, nemáme to tady nějak extra ještě zařízený, je tady vlastně šatna, když to takhle zvětším,
je tady vlastně šatna a tady taky je ještě úplně volný prostor. Máme tady to žehlící prkno, nějaký krabice a jenom takhle jednoduše prostě postel se dvěma stolkama, žádný dekorace, takže tady opět v Simicích se pak můžu hodně vyřádit na tom, jak bych to jednou v reálu taky chtěla mít. Máme tady balkon, na tom balkoně skoro vůbec nejsme, schválně mi do komentářů napište, jestli někdo máte taky balkon a jestli ho nějak využíváte. My pokud jsme venku, tak jsme na té terase a na ten balkon prostě vůbec nevylízáme, takže úplně zbytečně ho tam máme. No a poslední místnost, která nám zbývá, tak je vlastně tady dětský pokoj, je tady velká skříň, velká hrací plocha, spousta hraček, jo, to prostě k dítěti patří, spousta hraček a ten dětský pokoj je opravdu velký, že jedna část je tady taková hrací, já když to tady takhle zvětším, takže jedna část je tady taková hrací a ta druhá půlka pokoje, tak tady vlastně spí Filipek, je tady další skříň, kde má věci na převlečení, křeslo a pak tady mám postel i já, že když je potřeba, tak v té místnosti spím s ním, aby tam nespal sám. Přece jen má rok a je ještě malinký. Takže to jsme zvládli room tour, máme to za sebou, schválně mi do komentářů napište, jak se vám tady ten domek líbí, můžete mi klidně psát tipy, co by se dalo vylepšit, to strašně ráda přečtu, vaše tipy na vylepšení. Mrkneme teda i na ty naše simíky, teďka je pátek, se podívám, kdy jdou do práce. Každopádně sobě jsem si dala práci v sociálních médiích, takže budu moct pracovat i z domu a starat se o Filipka, takže to já potřebuju natáčet z domu a starat se o Filipka. Honza je momentálně na technické podpoře a hodně bude programovat a hrát hry. A kdy jde do práce? Jde za 4 hodiny, takže Honza půjde za chvilku do práce a já mám teďka aktuálně práci z domova, takže to říkám. Honza má hlad, jde se najíst. Jo, já mám taky hlad, takže se jdu taky najíst, takže fajn. A co dělá nahoře Filipek? A Filipek si tady hraje s tabletem a už mám taky docela hlad, tak já ho taky půjdu nakrmit. Tak si tady vezme jídlo, tady to je fajn, že batolata si takhle dolů přijdou pro to jídlo, nemusím je dávat pořád do té židličky, to je dobrý. Samozřejmě v reálu to tak nefunguje, já kdybych Filipkovi dala jídlo, tak je to úplně všude na podlaze, na stropě, na veškerým nábytku a nebude mít nic v žaludku, protože si v tom, s tím jídlem bude hrát, takže v reálu to tak fakt tak nefunguje, to ne. Honza už je najezený, tak budeme trošku klábosit. Důležitý rozhovor, to je potřeba. Upřímný kompliment. A nadšeně vyprávět o novém seriálu, tak to sedí. No a Muffin má tady ten krunýř chudák. Byla jsem s ním na veterině, protože mu svítily packy červeně. Tak jsem musela jít s ním s chudákem na veterinu a dostal tady ten krunýř, tak snad mu ho brzy sundám. Chudák, ten asi moc šťastný teďka zrovna není. Dívejte, Muffin skočil na stůl a jde žrát jídlo, tak to v reálu rozhodně nedělá, tak já ho hnedka i tady jdu hnát. Dát přednášku o skákání na linku, ani náhodou. A nebude ani jíst to jídlo. Dát přednášku o jedení lidského jídla. To jako nesmí tady toto dělat, ani náhodou, ne, hezky dolů. No proto, s tím krunýřem. Sundat ochranný límec, ještě nemůžu, ještě je brzo. Honza jde sám od sebe Filipka uložit do postýlky, tak to je hodnej. Verča se šla koukat na videa. A Filipkovi myslím nic nechybí, no, je akorát unavený. Dám mu ještě pusu, to je hezký. Honza má za úkol hrát videohry z práce, tak jde hrát videohry. A pak si aktualizuju profil na sociální síti ještě, to je potřeba.
Já jsem sice říkala, že obývák to je taková hlavní místnost, tam se tráví nejvíc času, ale když tak na to koukám, tak si myslím, že druhá hlavní místnost je ta pracovna, tam taky trávíme opravdu hodně času. Super, Verča získala 20 fanoušků za aktualizaci profilu na sociálních sítích. Tak Verča si taky může hrát hry nějaký. Zahrajeme si Simiky, ne? Tak Honza musí jít do práce, tak s ním jdeme do práce. Tak Verča splnila téměř to koukání na tu Sims TV. Já tady jdu Muffinovi nasypat čerstvý jídlo, už to tady smrdí. Musím vysypat i tady záchod, ten je teda taky už pěkně hnusnej, takže vynést bedinku. A mohla bych teda aj vyprat, mám teďka čas, tak já tady podívám se, jestli je tady prádlo, takže dáme do pračky prádlo. Tak šup, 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 nekruť moc tím zadkem. Taky bych s tou Verčou možná mohla trošku zubnout, možná by mohla trošku nějak cvičit, najít si na to čas, když tak nekoukám. Tak, vypereme to. Mohla bych uvařit nějaký jídlo, oběd. Třeba obložený chleba udělám. Jenom takovou rychlovku. Tak super, už myslím, že to bude hotový. Obložený chleba je hotový, tak si Honza bude mít co dát, až přijde z práce. Paráda, dám to do lednice. A myslím, že se podívám i na zahrádku, jestli není potřeba se o ní nějak starat. Jo, je to potřeba zalít. Takže jdeme zalít jahody a tady o bylinky se aj postaráme taky. Potřeba zalít všechno. Tak to zalijem. Schválně mi do komentářů napište, co si tady o tom nápadu myslíte, vytvořit si takhle vlastní rodinu, vlastní barák podle reálného života a pak to takhle tady hrát v Simicích. Jestli jste to taky hlavně zkoušeli hrát za sebe, to by mě hodně zajímalo. No a Verča je unavená, tak jde spat. Půjde se tady hajnou za Filipkem. Filipek tady pěkně spinká, tomu nic nechybí, akorát ho pak budu muset vykoupat. Verča si dá jenom takového malého šlofíka, jenom dám zdřímnout si, protože jsou 2 hodiny odpoledne, jak tak na to koukám, tak... Honza se právě vrátil z práce a byl povýšený na pozici zajištění kvality, tak super, a trošku smrdí a má hlad, tak ho dám do pořádku. Tak, Honza už dlabe, vzal si ten obložený chleba, co jsem dělala. A pak by si mohl jít dát ještě sprchu a půjde asi zřejmě brzo do postele, protože je unavený. Jo, a Filipkovi jdeme dát koupel, ten už teda hodně smrdí. Ten má asi pokakanou plínku, je celý špinavý. Půjde do vany. Ten nevypadá moc šťastně, asi mu to taky vadí, že jak smraďoch. Jsou mu třepe ta bradička. No pojď, jdeme vykoupat a bude to v pohodě. Tak super, další úroveň chození na nočník, tak teďka už bude moct chodit sám, paráda. Ještě mu dáme nějaké jídlo Filipkovi. A půjde do Hajanu. A Honza si tady dává sprchu. Ten je samostatný, to je fajn. Ještě by pak mohl jít asi programovat. A nebo myslím, že nemá splněný úkol hrát hry. Takže bude hrát hry a pak ještě programovat. Tak bude hrát třeba uchvatný sporty. Tak, kde je Filipek? Ten se tady sápe ze schodu. Ve skutečnosti Filipek ještě sám ze schodu a do schodu chodit neumí. Toho musím nosit. Tak, poklábosíme spolu.
Je 11 hodin v noci, takže si myslím, že Filipek by měl jít okamžitě do postele. Normálně ho dávám spát v 7 hodin večer, takže budu se to snažit dodržovat i tady ve hře. Nemůže takový malý miminko chodit tak pozdě spát. Má sice hodně energie, ale ne. A Verča šla taky spát. Ta si šla semka lehnout. Ta spí dokonce dřív jak Filipek. A je tady pěkný bordel, tak to musím uklidit ještě, než půjde spát. To jako ne. Skočí si na záchod. Tak, ještě vytřít louži a spát. Už je 1 hodina v noci. Honza už má, myslím, splněný úkol. Jo, hrát videohry splněno. Tak by tady ještě mohlo jít za Verčou. Honza, utužovat vztah, i když je tak pozdě. Elena se mě ptá, jestli se v 1 hodinu v noci může stavit. To víš, že ne. Nemůžeš. A Verča ještě spát nejde. Budeš kecat s Honzem. Probírat nejnovější hry? To by šlo. Nejdeš spát. Myslím, že to škrtlá. Musíme se pobavit o hrách, probírat klepy. Tady bylo čichnoucí k oblečení, asi smrdí. Probírat oblíbené recepty, proč ne? Čichnoucí zapachají si mu oblečení, asi bych měla vyprat. Musíme něco romantického. Skleslý kompliment. Tak jo, tak skleslý kompliment, no. Smrdí. Balící hláška. Verča flirtovat nechce. Tak jde radši spat, ať to tady ještě nepokazíme ty vztahy. No, to jde spat sama od sebe. A Honza jde taky spat. Asi jsou už oba dva v sobotu ve 2 ráno za celý týden utahaní. Dnešní video tady teda ukončím. Schválně mi do komentářů napište, jak se vám tady celý tento nápad líbí, jestli tady v té sérii mám pokračovat, jestli vás to bude bavit. Schválně mi napište, jestli jste taky něco podobného v Simicích zkoušeli, hráli jste za svoji rodinu, postavili jste si vlastní barák a jak vás to bavilo. Hrozně mě tady toto zajímá, já to zkouším tady to poprvé, takže jsem sama zvědavá, jak mě to bude bavit. Pokud se vám dnešní díl líbil, tak mi nezapomeňte dát like, popřípadě odběr, hrajte Simíky a já se na vás budu těšit příště. Ahoj!